Vítejte u dalšího dílu Civilizace 5. Ahoj. No, my na tom nejsme nejlíp. Hrajeme s anglickou královnou Alžbětou na dejty. Máme válku a už asi tak Přišli 50 jsme let o další zabíráme jednotku. Baktru, viď? Přišli jsme o další jednotku, což je A jo, špatný. no, to každý kolo jednu. Máme 13 štěstí, to je dobrý. 100 zlato za kolo, no, mohlo by to být lepší, bývalo to i horší. Potřebujeme peníze, abychom mohli upgradeovat naše jednotky. Nemáme uran. To taky, no. Nemáme nic. Nemáme železo, nemáme uran, nemáme hliník. Můžeme si konečně zase jednou vybrat o první věc k naší ideologii, takže co to bude? Štěstí z národních divů asi. To máme. A jaký národní divy máme? Měl si dát to zlato. Máme 18. Tam bylo nějaký zlato 3 plus a nevím za co. To byly asi za obchodní stezky No tak to by nebylo špatný, kdybychom měli k 18 lidem, který zlata. mají taky Aha. stejnou ideologii. A co máme za ideologii? Svobodu. Taky jsme někdy měli mít nějakou Třeba další, diktaturu, no, ne? už to tam sází ty části té rakety. Antitengen, dobře, takže to vypadá dobře. To vypadá... Tak, za kolik my teď zbombardujeme to jejich město? 40. Docela hodně, jako. 48. Jsme jako dobrý v tom bombardování. 51. 39. Dobrý. Kdyby jsme to teď byli schopni, tak kdyby... Zabít, jo, jenomže to mi nepřijde, jako že bychom to mohli zvládnout. Zkusit to musíme, no. Zkusit to musíme. Ale to je škoda, že to není povýšený. Bývá nám už jenom bombardér. Jestli bude stačit, to nevím. No. No. Musíme to risknout. Je to naše. Je to naše. Problém je, aby nám to zase nezabrali hned zpátky. To by se nám mohlo Tamhle stát. máš tři jejich jednotky. Čtyři. Pět, ježišmarja, těch tam je. Tohle to je jediná nebezpečná. Zkus uzavřít mír. Slyš mír, jo. No, abych to zkusila. Abych rád dobil tady jeho hlavní město. Co z toho jako? Stejně Má prohrajeme s tam divy. Williamem. Ne. No. Nechtěl bych zařídit Williamovi válku s někým. Jako, zařídíme, ale... Ne, No. možná, ale nejdřív se bude hlasovat. No. On má 29, takže co on si vybere, to vlastně odhlasovaný, ne? To ano. A to, aby byl zvolený šéfem světa, potřebuje jenom 31. Má 29. No. Tak to je pěkný, takže... Je nám to vlastně, on si proto bude určitě hlasovat. Tohle to jasně projde, takže to je úplně jedno, co budeme dělat. Tohle asi taky projde, takže klidně můžeme hlasovat pro oboje. Děláme si u nich oko. Tak co to navrhovali? A tady je železo. To je železo nejbližší k našemu území, ne? No, takže co No. můžeme dělat dál? Potřebovali bychom se zbavit tohohle z toho vojáka, nebo minimálně mu znemožnit na nás útočit. Zkus ten mír. Ale tak já mír, jako nevím, Olaya, co nám kefir. dáš nám nějaký města? Malala tu zapir. Ilha, No, kontanu co mai vlastně za kelishnu kolo? chuti Není sentu mala. špatný. Já nevím, já bych to ještě neuzavíral, ten mír. Myslím, že budeme schopni tohle kolo jedno vydržet. Tady má ty artilérie, no. Ale...
No. Můžeme tady trochu zautočit. No, to nebyl moc slavný. Můžeme tady len s tím bránit. Nevím, jestli útočit nebo... Takhle Tohle by možná to zautočit. zničilo, to dole. Ještě by si zabral pracovníka zpátky. Nebo jenom se tady takhle usídlit. Nebo tak. Pracovník tam začne, přijde a začne tam dělat příští kolo železnici. To bombardér. Ten už jel, ten bombardoval. Tohle bychom mohli zaútočit možná, ale... Máme 24 štěstí, ty jsi zabral města a máme 24 štěstí. No tak víš co, zabrali jsme Baktru, která má různé věci, třeba ne. Notre Dame a paměti. Ne. Zabrali jsme v ní kam spoustu děl, který teďko bychom měli někam přemístit, protože když jsou ve městě, který je v opozici, tak neprodukujou. Tohle nemůžeme už nikam dát, co? Dobře. Jo, počkej, ne, to je jiný typ. Co tohle to, to dává? Různé éry a cizí civilizace, takže to je atomová, anglická, to je naše. My nemáme žádný, že by se vyměnili nějaký díla. Kdo chce vyměnit třeba můžeme vyměnit třeba tohle. A to jde, naše anglicky měníme třeba za tohle, industriální. A zase to zavřel, sakra. Tak, teď to tam přemístíme a máme plus 2. Dobrý. Ještě můžeme něco dobrýho udělat, což asi ne. Máme 19 turismu. Ale dokonce jsme získali mramor, tak on to je postavený, jo, tady je mramor, takže to nám přidává taky štěstí. Jo, dobře. Generál půjde sem, bude pomáhat. Tohle se bude léčit. A teďko hlavně, aby jsme o nic důležitého nepřišli. Třeba o město. Třeba o město, no. Pracovník ti něco chce. Nebo i o jednotky bych nerad přišel. Se bys měl ten bomber předat. On by to byl blíž třetí díl rakety, no. Dobrý. Kolik je raket dílů? Asi 6 nebo 7, tak nějak. Já my máme nulu. Ale jsme druhý nejvzdělanější, jsou o 3 technologie před náma. No. Satelity. Satelity. Kontroluj špiony. No, špiony, myslím si ještě zařáděj. 56, no to je nemožný. Tak, udrželi jsme město, udrželi jsme i všechny jednotky, to je výborný. Takže teďko můžeme... Tohle to nedostřelí na nic, že jo? Nedostřelí to ani když to popojede. Ne, dostřelí, když to popojede, tak to na jednu došáhne. Tak, dobrý. No. To nezničilo. To je dobrý, no. To není dobrý. Zničí tato. Tak, tadyhle ty jeho artilérie to chce taky. Ale dámhle po straně taky, koukni na co ten, to něco je. Máký archeolog a tohle je z městského stát. A ten s ním, myslím, bojuje ten městský stát. Takže... Jedna, dva, výborně. Tohle ještě jedna. No doletí, jo. Hmm. Dobrý. Tak, tyhle si tady zatím budou hlídat. Možná, že bychom někoho měli postavit sem. Z toho důvodu, aby nám tam někdo prostě nepřijel a nezabral nás. Pracovník. Dělej na té železnici. Tak, archeolog. Vypadá hrozivě.
Jo, to je ono. Taky bys měl postoje archeologi, máme nějaké vykopávky na svém území, pokud nám je někdo nepřišel vykopat. Ale my jsme měli nějaký archeology zabrat. A to kolik se jich to... A teď ty, vidíš ty manufaktury. Potřebujeme tohle jeho hlavní město. Koukám, že tu pevnost má nějak divně ve vodě postavenou. Se mu to nějak nevydařilo. Tak, co ještě chce jet? Ty tady budeš stavět chodní radici. Tady budeme riskovat a necháme toho vojáka zevnitř. Mohli bychom udělat zase z generála další tu. Další citadelu, nevím, jestli se to vyplatilo, asi jo, protože možná, že bychom ji mohli dát i sem, nebo sem dokonce, to by bylo pěkný. Tam už ji mají. Co za, no ale ta bude naše, víš. To jde přepátnou citadelu. No, myslím, že jo. Získali bychom tady cukr, tady diamanty další, tady nějaký ty. Když už nevyhrajou, tak aspoň budou šťastný. No tak to udělej. Jo, tam teda, kde máme to, musíme ho postupně tam posouvat, zatím zůstane kde je. Johann se Cerklaes. Tak zatím zůstaneš kde jsi. Se budeš léčit. A no, jdeme dál. Dokončil div, tak tomu už nic neukradnem. No, vím, že nás máte rádi, dobře. Ups. Oni bombardují to město, tou artilerii, když je jim to úplně napadl. Ale jsou nějak hodně věci. Satelity. V informační éře jsme, to znamená další špion. A že by nám bylo něco, co k čemu. Jak jsme na to, s téma městky, no tohle je hrozný. 236. 25. 75. To je všechno. Takovýhle čísla. 102, Zanzibar, tam kdybychom udělali obchodní stezku, dali jim peníze. Je tam špiona, by možná šlo ještě. Takže Zanzibar. Ukažte špioni, jak jste na tom. No, takže tohle tady už nic neukradne, z toho, protože udělali Great Firewall. Dobrý. Takže můžeš 137 tisíc kalové. Můžeš jít do Zanzibaru. Zanzibar. Tamhle máš jedno neto. No, to ani nevím, kam ho poslat. Jako. Bylo to nějakýho státu. Takého náhodného, jo. Do venku Počkej, já se kouknu, který teda by byl aspoň trochu perspektivní. Sydney byl kráde. Sydney a tam ještě tam už někoho máme, ne? Ne. Sydney, Riga, Bělehrad, Milan. Vancouver. Kde? Takže naši jsou Milan, Milan, Zanzibar, takže Vancouver třeba. Vancouver. Tak, a co budeme dál vymýšlet? Který všechny technologie potřebujeme na tu raketu? Potřebujeme rozhodně advanced ballistics, to je jasný. Tady potřebujeme nanotechnologii, particle physics taky potřebujeme. To asi ne, viď. Nanotechnologie asi teda jako první. Robotika, nanotechnologie, co se dá dělat? Produkce Tingenu. Děláme tu poslední obchodní loď. Ale můžeme dělat kokpit, a to uděláme v hlavním městě. Tadle byl ten pracovník, už to dodělal tu železnici? Jo, už to dodělal, to je dobrý. Takže náš další cíl je tato artilérie nepřátelská. Uvnitř.
se na tom začíná pracovat. Opravdu, jestli neudělat možná ještě to zrcadlo tady, já nevím. Možná, že by se to taky vyplatilo. Někdy ji udělej. Asi ji uděláme tady. Tohle město jim necháme, to mě stejně nepřijde moc dobrý. Dobře, takže se přesuneme sem. Tady těch citadel je, teda tři vedle sebe, vidíš to. Tady všichni stavili citadely na přeskáčku. Je dobrý. To není moc dobrý. Vedle. To přidává nějakou obranu jednotkám, ne? No, a tohle je dokonce ještě funkční. Ty budou všechny naše tyhle citadely. Až je zabereme. No. Tady odsaď můžeš bombardovat, můžeš, výborně. No sakra, teď nebude už nikdo další, asi jo, čekat ještě tahle se tam může pojet. Může? Může. A dokončí dílo zkázy. Tak konečně máme na upgrade týhle tý. No, nevím, jestli tohle bylo rozumný. Jo, to jo. Všechny naše peníze si utratil. Všechny ne, ještě máme 300. No, říkám, že všechny. Bombardér pravděpodobně můžeme přemístit, bych řekl. Nemůžeme něco prodat, nějaký věci? Jsme dlouho nedávali. Nevím, můžeme to zkontrolovat. Takže přemístíme bombardér, vece bombardér. Oba, kterou snad nepřijdem. Hoří to nějak. Tady má sice protiletadlovou zbraň, ale budeme doufat, že to vydrží. To ten mír. Jo, ty chceš a ty lakrt. Zkusíme teda něco prodat. Harunovi. Assalamu alaikum. Máš o něco zájem? O naše čerstvě nabitý diamanty, výborně. 40. Mumtaz. Kolik by byl? Ma hada. No víš, to asi. Co takhle, Williamovi něco prodat? Ne, ten má všechno. 24 tisíc. No, takže jdeme na další kolo. William už je mimo dosah kompletně. No tady bys to chtěl, kdybys to dal prostě nic za nic, tak bychom to s tebou vyměnili. Ale to ne. Možná, že bychom ti i trochu zaplatili, řekněme 3 za to. Dobrý. No, dobře. Jo, tady nám útočí mírně, to je nepříjemná záležitost. No, protiletadlovka tam přijela. Koukám, že zase mobilizují všechny své jednotky. Přestali jsme prodávat spoustu věcí Williamovi. Takže tady jsme měli bombardování proti městu, asi ne. Dolet. Ne, bombardování číslo 2. Přemístíme náš nový bombardér, kam až to jde. Doletíš třeba až do Krakova, doletíš. Do Baktry? Fakt jo, no, výborně. Akorát, že bakterie je teď trochu ohrožená, to se ovšem brzo změní. To tady uděláme až naposled. Nejdřív využijeme ještě našeho generála. No. A to... Jak dlouho ještě budou v odporu? Ještě dlouho, ještě 8 kol. Čekaj, takže tenhle ten už je zdravý, ne? Infanterie, tam může se přemístit sem, aby tady uvolnila místo. Do cizí citadely, jo. Do budoucí naší citadely. Bombardovat budeme tady odsaď. Nejnebezpečnější je pravděpodobně ta protiletadlová, pěkný. Naše další bombardovací, tohle má jenom jednu ránu, že jo, a je to proti kovcům, musí to popojet nejdřív, to je, počkat, to je špatný tohle. Počkat, když popojede tohle sem, a tohle, je nějaký zbombardovaný. Tohle nedostřelí. Tohle má dvě rány, jo, tohle má dvě rány.
No. Ale může to asi využít jenom jedno z nich, tohle kolo. Dorazíme tohle. To s No. tím jsem možná neměl hnout, aby se to bývalo vyléčilo. Odjedu s tímhle. Tak. Přijedu s tímhle, když jsem s tím hnul. A tam to mělo ještě jednu ránu. No, ale tohle by pak nemělo žádný cíl, víš. Aha. Tohle se vyplatí. Generál. No a ještě předtím bombardér. Všechny je načneme, aby na nás moc jako nejezdili. No. Takže generál. Tak tam plácni citadelu. No nemůže, On když už tam nemůže. je. Fakt, jo. No. Je špatný. A k němu se odjeď. To je extra špatný. Vlastně se něco dozvěděli o té hře. Vůbec nás to nepotěšilo. Tam jedu s pracovníkem. No, a co jako, on ji Nevím. odstraní, nebo? Nevím, zkusím ho odstranit, si to dá, aspoň se dozvíme asi něco novýho. Tady začne vyrábět konečně díl rakety, kde to bylo. Na začátku. Taky bychom mohli dělat Hubble Space Teleskop, ale to myslím, že se už... No. Možná, že 18 jo, kol. 18 kol. Ale to stejně nevyhraje. Blíží se nám inženýr. Za jak dlouho? Plus 5. Když jsme začali pracovat ve všech věcech, které generují inženýra. Jakože už... To byly jsou všechny věci, které Ale generují inženýra. co výzkumná laboratoř? Já chtěl bych tam taky pracovat. Chtělo by to o tom taky pracovat, no. Tak tam někoho přendej, ne? Počkej, ten inženýr. 8. Možná, že... Kolik nám teda zbývá? 80 za 10 kol bude inženýr, tak... To asi nemá cenu stavět. Když za 10 kol, to možná on stihne postavit, takže já udělám mezi tím ten díl té rakety. A akorát 10 kol. No. A tady budeme stavět možná ještě výzkumnou laboratoř, jestli to vyplatí se to vůbec. Ještě tam ty lidi nepracujou. Nějakou karakorum. A to dávají nějaký bonusy mimo to. Vodní elektrárna. Tak, ale tohle ten díl tady ukončíme a pokračovat budeme zase v dalším. Tak se mějte. Ahoj.